Čau kámo, vítej u instruktážního videa základní manipulace s bikeboardem. V minulém videu jsme si ukázali, jak složit bikeboard dohromady. Odkaz na video máš když tak tady, kdyby si ho ještě neviděl. V tomto videu si ukážeme, jak s bikeboardem zacházet. Stojan umístí na rovný a tvrdý podklad a pomocí zadní brzdy ho zajistí proti posunu. Zadní část brzdy slouží zároveň jako nájezdová plošina. Popadni motorku a pomalu s ní najeď na bikeboard, až dokud přední kolo nezapadne do kolíbky. Tím se motorka uzamkne ve stojanu. Motorku není třeba ve stojanu nijak víc upevňovat, pokud ale chceš mít víc klidu na duši, použij ještě kurtny z balení, kterými motorku ve stojanu ještě víc zabezpečíš. Pak už přežije i nějaký to zemětřesení, ale jak sám vidíš, zvládne to i bez nich. Teď můžeš bikeboard odbrzdit a prohnat ho po garáži. Díky otočným kolečkům na stojanu nyní snadno zaparkuješ motorku i na těžko dostupných místech. Třeba před autem, i když máš v garáži ještě 4kolku a dalšího fichtla. Stejně tak to platí i při vyparkování. Místo toho, abys musel nejdřív vyjíždět s autem, stačí jednoduše proplout s bikeboardem mezi vozidly a máš svou motorku připravenou na projížďku. Pokud chceš motorkou z bikeboardu zase sjet, postupuješ opačně. Stojan umístíš na vhodnou plochu, zabrzdíš ho a vycouváš s motorkou z přední kolíbky, pružiny na ní ti pomůžou. Snadná práce. Tak to je pro dnešek vše. Užívej bikeboard, díky, že se koukal a ať ti to jezdí.